Pro přepravu a uskladnění radioaktivních materiálů se používají speciální kontejnery. Tyto kontejnery naprosto bezpečně izolují svůj obsah od životního prostředí. Kazety s vyhořelým jaderným palivem tak mohou být přepravovány mezi jadernými elektrárnami a dalšími jadernými zařízeními, aniž by došlo k jakémukoliv ohrožení okolí. Ale co se stane, když se přihodí něco nepředvídaného? I s tím je nutno počítat. Transportní a skladovací kontejnery se všude ve světě vyrábějí podle nejpřísnějších požadavků na kvalitu a bezpečnost. Stabilita, celistvost a těsnost kontejnerů je zaručena na základě podrobných analýz použitých materiálů, prováděných pomocí počítačových simulací a praktických zkoušek. Tento program popisuje několik nejpřísnějších zkoušek, kterými musí tyto kontejnery projít, a zatížení, které musí vydržet. Bezpečnost musí být zaručena za všech podmínek. Podívejme se nyní, jak se ověřuje. Kontejnery se schazují z 9metrové výšky na pevnou podložku. Pokaždé musí zachovat svou celistvost. Podobně jako během přepravy jsou ke spodku a k výku připevněny omezovače nárazu, které velkou část energie nárazu zachytí. Kontejner typu Castor je naplněn heliem a ochlazen na minus 40 stupňů Celsia. To způsobuje, že materiály a těsnění jsou obzvlášť křehké. Takzvaná čichová zkouška prokáže, že nedošlo k žádnému úniku helia z vnitřku kontejneru. Kontejner Castor zůstává těsný. V rámci simulace zemětřesení se zkouší efekt dopadu hroutící se budovy na kontejner. Program zkoušek také zahrnuje záměrně způsobené nehody během nakládání nebo vykládání kontejnerů. A konečně pád z výšky 40 metrů na betonovou desku. A výsledek? Kontejner pád bez následků přežil. A nyní ponorná zkouška. Kontejner je vystaven po dlouhou dobu tlaku, který je běžný v hloubce 200 metrů pod vodou. Kontejner také v tomto případě zůstává těsný. Požární zkouška. Vnitřek části kontejneru Castor se předehřeje na teplotu přibližně 200 stupňů Celsia. Teplota měřená na povrchu kontejneru je asi 50 stupňů. Jako palivo je použito 1500 litrů topného oleje. Minimální požadavek je, aby kontejner vydržel teplotu 800 stupňů Celsia. Zde je tato teplota dosažena a dokonce překročena. Po 30 minutách je oheň uhašen. Uvnitř kontejneru stoupla teplota méně než o 10% a samotný kontejner nebyl nikde porušen. Nákladní auto s kontejnerem se řítí na betonovou zeď rychlostí 130 km za hodinu. Výsledek vidíme zpomaleně. Většinu energie nárazu dokázal zachytit přední omezovač nárazu. Vlastní kontejner není zničen a zůstává těsný. Toto speciální vozidlo pro přepravu kontejnerů je zrychleno na rychlost 130 km za hodinu pomocí raketových motorů.
I po nárazu si kontejner zachovává svou celistvost. Zkouška přirozeného nárazu. Kontejner je umístěn napříč vlakových kolejí. Dieselová lokomotiva je zrychlena opět pomocí raketových motorů. Kontejner si zachovává svou celistvost. Na německé zkušební základně je kontejner schozen z helikoptéry ve výšce 800 metrů. Ve skutečnosti je helikoptéra dokonce ještě výše. Pád. Kontejner dosahuje rychlosti asi 400 km v hodině. Teď dopadá na zem. A výsledek? Jeden z manipulačních čepů je vytržen, ale jinak zůstal kontejner neporušen. Velká Británie. Osobní vlak bez strojvedoucího, řízený pouze počítačem, se řítí na překážku. Nyní dosáhl rychlosti 160 km za hodinu. Zde je překážka. Lokomotiva naráží do žlutého kontejneru pod tím nejnevhodnějším úhlem. A výsledek? Vlak je úplně zničen. Ale to je vše. Přepravní kontejner pro radioaktivní materiál přežil srážku neporušený a nezničený. Vojenská střelnice v Německu. Zkouška části kontejneru Castor, který byl použit při požární zkoušce. Váží asi 20 tun. Bude na něj vystřelen projektil ze speciálního děla o délce 35 metrů. Projektil váží 1 tunu. Uvnitř je umístěna ocelová trubka o váze 500 kg, která odpovídá motorové hřídeli bojového tryskového letounu. Projektil naráží do kontejneru Castor nadzvukovou rychlostí, hybností ekvivalentní přímému nárazu bojového tryskového letounu. I tato zpomalená sekvence zprostředkuje pouze dojem masivního nárazu projektilu na kontejner. Opět moment nárazu. Tentokrát zaznamenaný speciální vysokofrekvenční kamerou. Je kontejner Castor schopen vydržet takové extrémní namáhání? Zkušební vzorek prochází pečlivou kontrolou. Některá z chladících žeber jsou ohnuta. Těleso kontejneru však nebylo zničeno a Castor zůstává těsný. V Německu se každoročně přepraví průměrně asi 100 zásilek radioaktivního materiálu. S použitím osvědčených a vyzkoušených přepravních a skladovacích kontejnerů Castor probíhají tyto transporty zcela bezpečně. Jak pro životní prostředí, tak pro obyvatelstvo. Ve vzdálenosti pouhých 2 metrů od projíždějícího nákladu je radiace, které jsou lidé vystaveni, pouze 0,00028 milisievertu. Pro srovnání, radiační zátěž cestujících při 2,5 hodinovém letu, řekněme z Londýna na Mallorku, je 50násobná.
Při přepravě kontejnerů není nic ponecháno náhodě. Veškerý zúčastněný personál si je plně vědom své odpovědnosti a je speciálně vycvičen a připraven na své úkoly. Bezpečnostní předpisy, které musí být dodrženy během přepravy palivových kazet, jsou jedny z nejpřísnějších na světě. A tak, je-li přepravováno vyhořelé palivo například do meziskladů v Ahausu nebo Gorleben v Německu, jedna věc je vždy zaručena. Je to bezpečnost.